Tak super, tak můžeme začít. Já vás vítám na dnešním workshopu, spíš než přednášce, protože to bude hodně o vás. Se vás budu ptát na spoustu věcí. A dneska se to jmenuje Dovolte si být kreativní. A děkuju moc krát za takovouhle krásnou účast. Já jsem se na vás šíleně těšil. A tak já doufám, že si z toho něco odnesete. Já dřív, než začnu o kreativitě jako takový, tak bych se vám rád představil v krátkosti. Já jsem se začal učit kreativnímu řemeslu ve společnosti Red Bull, kde jsem pracoval 5 let. Jak určitě všichni moc dobře víte, nebojte se, přistupte blíž. Tak, pojďte klidně. A kreativitu jsem se učil v Red Bullu. Jak určitě moc dobře všichni víte, tak Red Bull je ikona marketingu, inovací a když já jsem tam pracoval, tak byly projekty jako Felix Baumgartner vystoupal do 39 kilometrů a se skočil zpátky na zem. Do dneska je to nejstreamovanější věc na YouTube. My jsme třeba v Praze udělali takovou věc, že jsme udělali nakloněnou ledovou plochu z Vyšehradu až k Vltavě a posílali jsme tam lidi na bruslích, vždycky po 4, 2 postupovali, 2 vypadávali. A nebo jsme uspořádali mistrovství světa v hodu vlašťovkou. A potom jsme jeli spolu s asi 80 světovými týmama na světový finále do Salzburku. Takže tohle to byla moje pracovní... Dobrý den. Vítám vás, za pozdní příchod máte 5 kliků, nebo jak se to říkalo. A potom, co moje štace v Red Bullu skončila, tak jsme si s jedním kamarádem a s mojí ségrou, jsme 3 majitele, založili agenturu. Ta agentura se jmenuje Everware, už jí máme 12 let a děláme nejrůznější kreativní kampaně různým nadnárodním společnostem. A jak se můžete tady podívat na těch obrázkách, tak to z vašeho pohledu vlevo nahoře, tak společnost Absolut, švédská značka za náma přišla a řekla, odkomunikujte nám prosím v České republice téma tolerance. A my jsme si vymysleli takový samostojný dveře, to by to je tolerance vůči menšinám a vůči rovnoprávnosti žen a mužů a tak dál. Aby jsme udělali takovýhle patery stojný dveře a ty jsme rozmístili po Praze, Brně a Plzni. A nechali jsme zpracovat takovým úžasným grafikem Pavlem Fuchsou, se kterým spolupracujeme. A do těch dveří jsme dali čidla. A my jsme tam napsali jako otevřete se toleranci a lidi různě mohli procházet těma dveřma, mohli si přečíst jako tu hlavní message. A za pár týdnů jima prošlo několik desítek tisíc lidí. Jedna společnost Beefeater Gin, tak ta řekla, odpromujte náš produkt v rámci Karlovarského filmového festivalu. A protože těch stánků už na té kolonádě bylo strašně moc, tak jsme se rozhodli, že přemostíme tu říčku teplou. Jak víte, tak na jedné straně je kolonáda a hotel Pup, na druhé straně o kousek níž je hotel Thermal. A my jsme tam udělali 5. nebo 6. v pořadí most, takže lidi najednou koukali, že je tam nový most po celý dílce toho mostu, tak byl bar. Takže v podstatě nešlo projít bez toho, aniž byste si tam dali drink. A mnoho lidí se tam zastavilo na celý večer. Nebo jsme odpromovali korona, to ještě v roce 2015 to bylo jenom pivo. A tam zase nám řekli, odpromujte značku korona v České republice. A udělejte to tak, aby jako ta hlavní message byla jako sunset sessions a takový jako parties prostě se sunsetem a udělejte to v klubech, ale ty kluby všechny v České republice jsou jako v -1 patře a my jsme se rozhodli, že to uděláme na střechách domů, kde jsou hezký kluby, takže třeba na Tančáku a tak dál. A v rámci Jamesonu, kdy Jameson za náma přišel a řekl, zpromujte nám naší 3x jemně destilovanou úžasnou whisky a představte ji českému publiku, tak my jsme řekli, hele, svátek svatého Patrika je 17. března a my bychom mohli udělat první oficiální průvod Prahou a měli jsme tam různý jako lidi na chůdách, různý žongléry a ty všichni měli vlajky s Jamesonem, takže my jsme byli jako v prime timeu potom v televizích za v podstatě minimální budget. Ale to neříkám proto, abych se tady
chlubil, protože ještě navíc tohleto není jenom moje práce, ale vždycky je to týmová práce. Ale já bych se vás u těchto těch čtyřech projektů chtěl zeptat. Co si myslíte, že je všechny spojuje? Co mají společného tyhle ty projekty? Originalita. Originalita, super. Alkohol. Zapojení veřejnosti. Super, taky. Bezvadný, jo, děkuju, ano, všechno. A alkohol, to jsem si ani neuvědomil. Ale ta message, ta první je, že... tyhle ty eventy nebo tyhle ty aktivity neexistovaly a nikdo je předtím neudělal a ty vznikly v hlavě. Ty vznikly v hlavě kreativců, kteří dali dohromady nějaké věci a nejdřív se vytvořili tadyhle v mysli, pak se odprezentovali a až potom se zrealizovali. Takže kreativita je strašně důležitá a hnedka jako první message u tohohle z toho je, já to vždycky budu prolínat takovýma jako quotes a ta první zní, že kreativita bez exekuce, což znamená jako bez toho, aniž by to potom někdo dokázal udělat, ta kreativita bez exekuce je halucinace a zároveň akce bez kreativity je noční můrou. Takže potřebujete být buď to šikovný na obě dvě věci a dokázat to nejenom vymyslet, ale pak to i zprocesovat, anebo mít někoho, komu tu myšlenku předat, tak, aby on ji dokázal zrealizovat. A jeden úžasný psycholog, kreativec Edward de Bono, jeden z takových jako zakladatelů novodobí kreativity, říká, že kreativní je každá myšlenka, která má nějakou hodnotu pro někoho, nějakým způsobem. Takže jakákoliv myšlenka, kterou vy dokážete zhmotnit anebo předat, tak je důležitá, užitečná a má hodnotu. A pojďme teďka na vás, já jsem se představil a já bych chtěl vědět, kdo si myslíte v této místnosti, a teďka už budete zvedat ruce, kdo je tady kreativní? Zvedněte ruku, kdo si myslíte, že je tady kreativní? Super, tak tadyhle mám, a já pro vás mám už takový dárečky, jo, já tadyhle mám ještě, a to je hnedka další věc a já do toho zapojuju prvky gamifikace, takže tadyhle, kdo se přihlásil, tak tadyhle si rozdejte to. Tohleto, mimochodem, my jsme ještě pro... Dneska je to celý o udržitelnosti a my už jako na žádný alkohol nesmíme používat plastový klímky, plastový brčka, takže my jsme si vymysleli a nakoupili takovýhle sladký brčka. Tohle je citronový, tohle je pomeranč. Pošli to tamhle těm holkám, co se hlásili. A tohle jsou jako jahodový a tadyhle. Kdo se přihlásil, že je kreativní, tak má brčko. Je, vy jste řekl, že jste... Ne? Jo. A kdo si myslíte, že po tomhletom workshopu budete víc kreativní? Tyjo, to je očekávání. Tyjo, no tak super, ale teďka žádný brčka. A kdo je tadyhle kreativní? Super. A já pro vás mám, nechci říct super zprávu, ale ano, kreativcema se můžete stát, ale já mám... takovou myšlenku pro vás, že kreativní už jste byli všichni. Jeden maník jménem George Land před několika desíti lety udělal výzkum pro společnost NASA a zjistil, že 98% dětí ve věku 3 až 5 let je kreativních a jenom 2% dospělých jsou kreativní. Protože si do hlavy dáváte nejrůznější limity a zákazy a zarážky, že něco nejde, nebo že tohle by bylo blbý a tak dále, ale vězte, že jako každý malý dítě je kreativní a je to jenom o tom to v sobě probudit a cvičit a ukážeme si dneska, jak se to dělá. Já tyhle ty obrázky miluju. Takhle si děti představují, že vypadá žirafa a takhle si představují, že vypadá auto. To je super. A kdybych ještě za tím dítětem přišel a řekl, ale jako, tak přece takhle nemůže vypadat žirafa, nemůže být přece hranatá, takhle jako malý, jako úzký nožičky, protože musí utíkat jako před nějakým lvem, ne? Tak si myslím, že to dítě řekne, hele, ale ona ho slyší, že má jako super nastřežený ucho a hlavně má křídla přece, jo? Tam nejsou žádný limity, to je super. Takže pojďme se snažit být trošku takovýhle, tady jako nějaký jako ochranný zóny, nebo nějaký airbagy, nebo nějaká aerodynamika. Vůbec. Křídlo hlavně. Pojďme se podívat na to,
co vlastně kreativita je. Dokážete, máte nějakou, jak se tomu říká, nějakou jako větu, která by vyjadřovala, co kreativita je? Nějakou jako... jaký statement, nebo jako dokázali byste mě teďka říct, co je to kreativita jednou větou? Dělání věcí novým způsobem. Super, teda to počkej. Tohle je na brčko, na brýle. Tak, další věc, co máme, pro B-feater používáme takovýhle růžo-červený brýle. To si zaslouží brýle. A Wikipedie říká, že přesně, kreativita, ještě to je takový jako strašně ostrý a takový jako přísný slovo, ale v podstatě kreativita nebo tvořivost je z dvou latinských slov, a to creo a invenio, je to tvořit a nalézat a objevovat. Je to v podstatě o tom najít nové cesty nebo nové způsoby, anebo spojit dvě věci, které předtím ještě nikdo nespojil. Jeden úžasný malíř Grayson Perry žije v Anglii, narodil se v 60. letech minulého století a jeho se ptali, jako jak to, že děláš takhle krásný obrazy, jak to, že jako, jsou prostě jako nádherný všeříkající díla, a on řekl, mým úkolem je všímat si věcí, kterých si ještě přede mnou nikdo nevšiml, a spojovat věci, které přede mnou ještě nikdo nespojil. A to je nádherná definice, to je tohle slovo, který jsem hledal, to je nádherná definice kreativity. Není to o tom být kreativní, ale naučit se spojovat věci, které před váma ještě nikdo nespojil. Nalézat prostě smysl mezi dvouma nebo více věcma, které ještě třeba nebyly objevený. A já tady mám pro vás další úkol a teďka to jsem měl rozdat předtím, ale já vám tadyhle takhle rozdám. Tak počkejte, tak tadyhle máte tohle a vy si to rozdělte takhle pro sebe, tadyhle máte vy to pošlete dozadu a tadyhle vy to pošlete taky dozadu a snad na všechny zbyde. A já vám jdu pomoct, kdo to má ještě. Tak. A nemůžete to udělat třeba, abyste měli na dvojici, vás je tadyhle tolik, že... Jo. Super. Tak. Taková kontaktní hra. Na dvojici nebo na trojici? To... tak. Po dobu, co si to rozdáváte, tak bych chtěl ještě představit svoji kolegyni nejenom tady, ale hlavně v naší agentuře Everware, Elišku Křilinovou, která studuje na této bezvadné škole a přivedla mě sem, takže tohle je všechno její práce a tohle je skvělá kolegyně a studentka, která bude za chvíli diplomovat. Tak a máte všichni, nebo máte aspoň třeba do dvojice a do trojice? Super. A já bych... Máte tušky? A, super. A já bych vás chtěl teďka poprosit, abyste to, co je tady napsané, abyste ty tečky se pokusili propojit čtyřma tahama, tak aby byl přeškrtlý každý ten kroužek, s tím, aby ta linka byla překročená jako jenom jednou. Chápete to? Zkuste udělat jenom čtyři tahy a když bude nějaký tah takhle, tak jenom jednou to takhle může jako krosnout. A máte tam dva pokusy. A já vám teďka nechám třeba minutu, abyste si zapojovali hlavičky. Čtyřma linkama propojit všechny body a můžete tu linku překřížit jenom jednou. Takhle jsem to chtěl říct. Jeden, dva, tři. Prosím, jenom jednou jako tu šáru samozřejmě. Jo. Jo? Jo. Super.
Čtyřma tahama. Čtyřma rovnýma tahama. Jo, ale musí ty tahy na sebe musí navazovat. Musí, jako jak děláte takový ten domeček jedním tahem, tak ty. Tak a já vám ještě nechám 20 sekund, 15. Chcete ještě díl, pánové, nebo můžem to? Super. A jde to mnoha způsoby. Tak pojďme na to. Já vám teďka ukážu, jakýma způsobama to jde. Já jsem neřekl, že nemůžete tu linku udělat delší, než co byla ta matice těch bodů. Neřekl jsem ani to, že ty body musí být hitnutý přesně v polovině, ale jenom jejich část. A stejně tak jsem neřekl, jak tlustá musí být ta linka. Jde to na jeden tah. A to jsou všechno omezení jenom ve vaší hlavě. Tohle je neskutečný, jak si člověk vymýšlí, že to musí udělat jako ten domeček a jenom vždycky přesně v půlce. Ale přesně o tomhle tom to je, aby se člověk trošičku odpoutal a nebál se přemýšlet jinýma způsobama. Takže tohle byla taková hra. A teďka přesně na základě toho si ukážeme bariéry, které brání kreativnímu myšlení. Většinou je to vždycky ve vaší hlavě a není to realita. A tohle se dá přečíst. Musím vzdát hold mýmu kamarádovi Adamovi Novákovi, úžasnému kreativci, který tohle zpracoval pro AV Nova Consulting. A když si to přečteme, tak tohle jsou všechno věci, které vás omezují. Je to kritická povaha, jo. Ne, tohle to nejde, tohle to jako, to je blbost, strach, ne, tohle to nedokážu, tohle nevím, jak se dělá, kulturní, společenský bariéry. A tak tady je šéf, tak tohle radši se tady nebudu. Konzervativní zvyklosti, myšlenková nepružnost, a doma mě tohle neučili. Neschopnost změnit úhel pohledu, to je potřeba moci a kontroly. Ego je rakovina kreativity. Ego vždycky nechte jako úplně za dveřma. Hlavně se nezamilovat do vlastního nápadu. Jako no tohle to musí být moje a jinak nekreuju. Nedostatečná fyzická kondice. Unavený člověk po jedné hodině po mejdanu ještě za mě jako nikdy nic moc nevymyslel. A časová tíseň. Ale v tom negativním slova smyslu. Když vám někdo řekne, tak máme tady Snickers značku a dneska je středa a do pátku musí být celonárodní kampaň, jak prodat o 200 000 tyčinek víc. No, tak jako v životě nic nevymyslíte, protože je to šílený stres. Ale naopak, takový jako lehkej pozitivní stres, tak ten je vítaný. Takže my, když děláme takový jako creativity sessions, tak říkáme takovým brainstormingům, který my v agentuře pořádáme, tak ono by se to vlastně dalo jenom otočit a tohle to by mohlo být zadání na kreativu. Což znamená, buďte pozitivní, pozitivně se nalaďte, strach nechte venku a tak dál. Odstraňte konzervativní zvyklosti, myšlenkové nepružnosti a tak dál. Tohle to všechno odbourejte a to už je první krok k tomu naladit se na kreativitu. A teďka mě zase budete říkat, jestli vás můžu poprosit. Kdy si myslíte, že jste naposledy trénovali kreativní myšlení? Před chvílí, super, ano. Jasně. A kdy předtím? Jestli tady vyberte, co budete chtít. Ne, to je úžasný a já o tom budu mluvit. A jako přesně, super. A já si myslím, že já jsem zastáncem toho a jsem přesvědčený, že v podstatě kdykoliv, kdy děláte všechny tyhle ty aktivity, při procházce v parku, aha, tak tamhle ty dva pejskaři, mají pejsky, jak se můžou seznámit jednodušeji, sport, jo, dobře, tak potom jsem unavený, jdu do hospody, návštěva galerie, aha, tak ten Basquiat, když to namaloval takhle, tak tím něco myslel. Meditace, odpočinek, jedna z nejdůležitějších věcí,
jak se naladit na to, být kreativní, drink v hospodě. Aha, proč se teďka pije Becherovka víc než Jäger? No to musí něco znamenat. Hraní si s dětma, telefonát s rodičima. Aha, tak vy si neumíte stáhnout tuto aplikaci. Povídání o zážitcích, technický muzeum, jak to, že tenhle ten traktor před 100 lety se vyráběl takhle. V podstatě jakýkoliv vjem pro vás a jakákoliv nová informace podporuje kreativní myšlení. Vy potom, když si sednete na tu kreativu jako takovou, tak jenom to, co máte v hlavě, ten moderní mozek, jak jsou ty tři mozky, tak ten moderní, tak ten zpracovává miliony informací za den. A o kolik víc vjemů vy budete mít, tak tím víc se vám bude líp pracovat a propojovat ty možné cesty a možné věci. A kdy si myslíte, že jste nejvíc kreativní? Když spíme. Super. Taky. Super. To bych taky chtěl hrozně probádat někdy, co jsem... Ano, to jako taky. Jako rozhodně to není v práci, když vám někdo řekne, teďka musíš být kreativní. Nebo v pátek odpoledne, když se udělá prostě kreativa, teďka něco vymyslíme. A nebo když si sednete a řeknete si, jako teďka musím tady vysedět tenhle ten projekt. V podstatě... Vy jste nejvíc kreativní v momentě, kdy si chcete ulehčit práci, vyřešit nějaký problém a zjednodušit si to. Já garantuju vám, že jste museli vymyslet takových už šperháků, aby byl průvan v místnosti, nebo abyste si dali počítač a brambůrky, aby se vám to nevylilo. Vždycky, když se řeší nějaký problém, tak je člověk nejvíc kreativní. Takže z toho vyplývá... Vy si vždycky musíte najít motivaci pro to být kreativní. Může to být nějaký úspěch, musí to být nějaká meta. Mějte cíl pro to vyřešit něco. Neříkejte si, já musím být kreativní, já musím teďka něco vyřešit. Ale jakmile si stanovíte, kam chcete dojít a dáte si cíl, anebo chcete vyřešit jenom nějaký problém, tak jste nejvíc kreativní. A další taková super věc, kterou pro vás mám, a to je... My žijeme ve světě, kde od Davida Attenborough a po IKEA a vlastně Lidl, všechny značky, tak se říká, že zdroje jsou omezený a vyčerpatelný a velmi brzy. A co kdybych vám já teďka řekl, že lidská kreativita a inovace omezený nejsou. Je to pravda. A Martin Slaný je na Twitteru. Dobrý den. Je to úplně v pohodě. Pak si uděláte kliky. Ekonom skupiny DRFG a přednášející na VŠE. A mně se tenhle ten bonmot hrozně líbí. Protože to, co máte v hlavě, tak vám nikdo vzít nemůže. Prostě to nejde. A čím víc kreativitu používáte, tím víc jí máte. Je to takováhle nádherná přímá úměra. A další věc, která je bezvadná pro vás, abyste slyšeli, je, že vy jste tady správně a máte hrozný štěstí, protože vy budete vědět, jak kreativitu používat. A koukněte se na tyhle ty dvě tabulky, to je ozdrojovaný. Já doufám, že tu prezentaci potom dostanete, ale se můžete podívat na ty zdroje. Ale v roce 2015 byla kreativita na 10. místě, co se týče požadavků pro nový pracovní příležitosti. V roce 2025 už bude na 5. místě. Což znamená, že spoustu věcí jde, aby nahradili stroje. Quality control, automatizace, active listening. Spoustu z toho se automatizuje, automatizovává, ale to, jak přemýšlíte a to, jak spojujete věci a to, jak přemýšlíte nad věcma, tak bude minimálně hrozně dlouho trvat, než se naučí stroje. Prosím, pěstujte si tohleto kreativní myšlení, protože pak jste neporazitelný. A já bych vám tady chtěl ukázat takovou jako plnotučnou variantu 5 fází designového myšlení. Tohleto se učí na technických, designových školách, kdy vždycky se musíte na začátku vcítit do potřeb zákazníka nebo uživatele, který tu vaši službu užívá nebo produkt využívá a
tam jsou nějaké překážky, nebo si myslí, jako, že by to mohlo být lepší, nebo má nějaký problém. Druhý, tak to je definice problému. Takže zákazník něco potřebuje a definuje se problém. A tady si můžete ještě určit persony, což se vztahuje na to, že když máte populaci lidí, která si nakupuje Coca-Colu, tak vy uděláte jako jenom třeba jako jednoho člověka, který je zástupce té kategorie, my třeba na Beef Eater, jestli to takhle můžu říct, tak všichni lidi, co pijou Beef Eater, tak my jsme si udělali dvě persony, jedno je kluk, jedno je holka, je mu 25, je 27, víme, kam chodí na kafe, víme, jako co čtou, víme, kam chodí a na co do kina, tadadad. A jsou to jenom dvě persony, na které se vztahují potom ty kreativy. Potom se teda, jakmile vím, co zákazník chce a mám definovaný nějaký ten problém, ještě další taková vsuvka. Albert Einstein řekl, že kdyby měl hodinu na vyřešení problému, tak 55 minut stráví nad definováním problému a 5 minut stráví nad tím ho vymyslet. Takhle důležitý je správně popsat si problém. Pak je ta kreativita jako taková, to vymýšlení nápadů, na to se všechno podíváme. A potom v tomhle tom jako proper v těch pěti fázích designového myšlení, tak se potom prototypuje, dělají to automobilky, dělá to, já nevím, Samsung a tak dále, tak se dělají jako prototypy a to se dává potom na testování. Náhodou to testování není špatný, my třeba za agenturu, tak jsou nejrůznější společnosti výzkumné, jedna z nich se jmenuje Behavio, a když děláte kampaně za několik milionů korun, tak si je radši za několik desítek tisíc korun otestujete, než jdou do televize, do rádia, do onlineu a tak dál. Protože když byste tu reklamu pustili a tam někdo nepochopil, jako, o jakou emoci tam jde, nebo tam blbě byl vidět ten produkt, tak proto se to testuje. A v jednotlivých těch krocích, když se vám to nedaří, tak můžete postupovat zpátky. Ale tohleto je takovej ten, jako, tohleto je pět fází designového myšlení, tak jak se učí ve školách. Já bych to ale hrozně rád, ten proces vám ukázal, jak ho používáme my, a vzal vás do kuchyně, do naší agentury, do Everware, a vysvětlil vám, jak se s tím pereme my. A to je vždycky nějaký zadání nebo nějaká myšlenka. My to máme jednoduchý, protože přijde klient a ten řekne, prodejte víc Beef Eateru, prodejte víc těch tyčinek, anebo mě zpromujte tohleto jídlo, nebo uveďte tenhle produkt na trh. Tady je zadání. Pro vás to může být jakákoliv myšlenka. Já chci vytvořit aplikaci, kterou si myslím, že tady ještě není. Nebo já musím udělat tenhle ten projekt do školy. A pak je strašně důležitá příprava. A minimálně musí být jeden člověk v tom týmu, který ví, kam se chcete dostat, nebo kam se ten tým chce dostat. A to je ten, jako, že si specifikuje ty modely potom té kreativy, nebo má nějaký časový rámec na starosti. A bez toho, aniž by tam byl tenhle ten člověk, který ví, kam se dostat, tak na té kreativitě se můžete jako rozprostovat, je to úplně jako se dostat úplně jinam a to nechcete. Potom je tam, jako každá ta fáze je strašně důležitá, takže řeknu, že další fáze je velmi, velmi důležitá a to je, my tomu říkáme teleport a je to teleport jako do toho, my tomu říkáme teleport do zahrádky nápadů, prostě kdo. Vy nemůžete přijít do místnosti a říct, teďka vymyslíme novou příchuť na koruní. Jakou si myslíte, že by ta nová příchuť měla být? To nikdy nikdo jako tohle to nevymyslí. Takže hrát si s těma lidskýma hlavičkama tak, abyste je dostali do toho stavu, kdy se přemýšlí jednodušejc, nebo kdy ty myšlenky sami přicházejí. A potom je vlastní ta creative session, kde vzniká spoustu nápadů, ale většinou tyhle ty nápady jsou bláznivý a vznikne prostě, vy máte před sebou několik papírů a tam je, že třeba byste obalili národní muzeum bublinkovou fólií, anebo že vám letka Red Bull Air Race prolítne pod železničním mostem, ale pak zjistíte, že nemáte tolik bublinkový fólie a že nad Prahou 1 je bezletová zóna, takže tam nemůže prolítnout Red Bull Air Race. Což tam I've been there, I've done that. A potom je teda rozmotávání směrů, což znamená, že
Vy si sednete a řeknete, tenhle ten projekt, jako máme na to 50 tisíc nebo milion, takže jako do toho se nevejdem, anebo tohleto je jako úplná blbost a tohleto jako na to nemáme ani čas, ani peníze. A potom je zase strašně důležitá fáze, který my říkáme ďáblův advokát, a to je vždycky nějaký člověk, který neví o ani jednom kroku z toho procesu, a vy byste mu to měli být schopný říct a vysvětlit tak, aby on to přijal a vzal za svý. A pojďme si zahrát další hru. Vyberte jakýkoliv písmeno. Prosím? M. M. A vezměte si do ruky tušku a papír a teďka mě napište, co nejvíc zvířat, který začíná na písmeno M. Máte na to 2 minuty teď. Já jsem se na tohle těšil, že budu takhle kibicovat. Mamut. Může být i neživej. M. Co je na M? Mama. Hezky. Je slovensky, dobře. Ještě 20 sekund. Deset. Pět. Ende šluz. Přečtěte mi, nebo kdo má jaký zvířátka? Muflon. Morče. Super, všechny. Medvěd. Morče, mamut, myš, moucha, mravenec. Super, dál. Super. Mravenečník. Motýl. Mačka. Mol. Co? Mol. Super mol. Makak. Masařka. Perfektní. Tahle ta hra nebyla nic jiného, než vás teleportovat do toho stavu mysle, kde se rodí ty nápady. Tohle to byla úplně jako random hra, která nic neznamenala, ale jenom vás měla navnadit, abyste si spojovali a nacházeli v té hlavě jenom, kolik je tam zvířátek na M. A takovejhlema hrama, a může být jakákoliv takováhle hra, tak když budete dělat kreativu v týmu, tak si vymyslete jakoukoliv hru, tak aby se zapojil mozek. Jaký je vaše nejoblíbenější místo na světě? Jdeme na další hru. Postel. Prosím? Postel. Domov. Eden. A někde, kam byste chtěli vycestovat? A někde, kde to máte? Kazachstán. Hory, kdekoliv hory, super, jste řekla vy? Super. Další? Norsko, kdo řekl Norsko? Super. Další, ještě jedno? Pláž.
tato hra zase nebyla nic jiného, než vás teleportovat do té kreativy. A úplně byla stejně bláznivě vybraná, akorát s tím rozdílem, že já bych asi tuhletu hru na minutu použil, kdybych dostal zadání od Čedoku, nebo od Invie, nebo od jakýkoliv cestovní společnosti, aniž byste to věděli. A já bych vás chtěl dostat na pláž, na hory, do té postele ne, ale kamkoliv, kde si představujete, kde jste, takový to na pláži, piňa koláda, brčko, pohoda, ale vy už jste v tom prostředí, kde to máte rádi, a tak by potom mohla začít ta kreativa jako taková. Jo, super, takže a jak se tam dostat? A jak to zpromovat tam? A jak to udělat na onlineu? A tak dál, a tak dál. Takže vymyslete si vždycky, zadání máte, to je jasný. Vezměte si jednoho člověka, který bude vědět vždycky, kam se máte dostat. Za týden máme zpracovat tohle. Máme na to 50 tisíc. A musím já to potom předat profesorovi něco. Tenhle ten člověk, ten, co to připravuje, tak to ten je jako ten holder toho projektu. Ale tenhle ten teleport, vymyslete si jakoukoliv hru a navnaďte se na to, abyste se dostali do tohohle z toho stylu flow, stavu flow, kde potom tyhle ty myšlenky takhle chodí, stejně jak tadyhle chodily ty hory, moře a tak dál. A jdeme na tu creative session jako takovou. Zase vás vezmu do kuchyni, do Everware, kdy my jsme si udělali takový, to ani není desatero, ale jsou, já schválně mám přeškrtnutý to pravidla creative session, protože creative session je stav mysli v jedné místnosti, kde by lidi měli být uvolnění a přemýšlet a kreovat a vymýšlet a spojovat, takže to pravidla je schválně přeškrtnutý, ale mělo by to mít nějaký doporučení. A tady jsou ty doporučení. A klidně si je převezměte, budu jedině rád. Seš tady proto, protože ten tvůj názor je pro nás důležitý. Není tady žádnej šéf, nebo ten, kdo tady v té firmě je 14 dní, nebo ty jsi v prváku, ty jsi v páťáku. Plus další strašně důležitá věc. Berte na ty kreativy lidi zvenčí. Když bychom se znali tadyhle nás pět a 3 roky spolu dělali kreativu, tak já vím, že máte rád jako barevné mikiny, tadyhle se cvičí a tak dále. Nic moc jako novýho třeba nevymyslíme, ale my jsme měli popeláře, my jsme měli učitelku, my jsme měli nejrůznější profese, které vždycky doplňovali, a aniž by třeba věděli ten cíl, tak byli strašně potřební k tomu, aby tam byly přesně takové ty zkušenosti, které jsme potom propojovali my se všema dalšíma. Udělejte si pohodlí pro tělo i hlavu. Nikdy by to nemělo být jako napřímený stát, jak hradní stráž a něco vymyslet, ale když vám tam ty lidi chodějí, tak je to úplně jedno. Fantazii se meze nekladou. Jako creative session není o tom, že by se řeklo, Franto, tak víš, že máme 50 tisíc, tak jako slona do opery nenacpem za ty prachy. Tohle je creative session, takže tadyhle se říká úplně, co chce, a každý nápad je dobrý, žádný nápad není blbej. Jedna z nejdůležitějších pouček, ego nechte za dveřma. Nikdo nikdy fakt by nic neměl vymýšlet s tím, že já to tady řídím, takže stejně za půl hodiny řeknu jeden nápad, ten se uskuteční a jdeme všichni domů. Nepřekřikujte se, my tomu říkáme parkujte nápady, což znamená, když mluví jeden, tak si to napište. My máme někdy třeba modelínu, jak si, jako lidi si to třeba jako, máme člověka, ten jako třeba hodinu si hraje s legem a pak řekne, já to mám a je to celý tady. Jako dělejte, co vám je příjemný a co vás baví, a neomezujte se v ničem. Mluví ten, kdo se přihlásí, my máme takový jako, že já nevím, kdo má nějaký artefakt, kdo má nějaký klacek, tak ten mluví, aby se nepřekřikovalo, a ostatní si parkujou ty nápady a zapisujou si je, aby v tom nebyl bordel. A ty ostatní na ně navazujou, a ta krása v té creative session je, že lidi dokážou navázat na ty další nápady. A kdokoliv se chce protáhnout, chodit, nebo si dělat jógu na chvíli, mám ten Adam Novák, tak ten sedí takhle třeba. Mně se člověk nemůže koukat, ale jako je mu to příjemný, a ten taky řekne 4 slova, za to se třeba vyhraje louskáček potom. A smetí se nevynáší, což znamená, my jsme si to pojmenovali, smetí se vynáší, my máme
my máme takzvaný innovations oddělení a nejhorší je, když po té kreativě jdete třeba do hospody nebo za nějakým kamarádem a řeknete, hele, my jsme vymysleli úplně super kampaň na jako Bráník pivo a to je prostě to, koupí ten klient i s navijákem, to bude super, a vedle vás sedí někdo třeba z Heinekenu, anebo sedí tam ten klient nebo něco, je prostě jako dokavať není ten projekt svázaný kůží a odevzdaný, tak se prostě jako o tom nikomu nikde nemluví. Takže vždycky po dobu toho procesu se bavte jenom s lidma, kteří na tom pracujou. A teďka si jdeme dát několik takových her. Teďka už jsme v Creative Session. A já vám ukážu několik takových modelů nebo několik takových principů, který se dají použít už na té Creative Session jako takový. Když jste v týmu lidí a když... V kolik jsme začínali? Jo. Jak dlouho máte? Jsme tak už po půlce. To byste věděli. A tohle to jsou nejrůznější způsoby, které můžete použít, jestli chcete takhle nebo v nějaký vaší změněný podobě, tak abyste dokázali odpoutat tu mysl a říct si, aby vznikaly ty nápady, které potřebujete. Ta první se jmenuje Imagination. Připravte si sérii fotek, buď to si sednete do týmu, vždycky to bývá fajn, když je, já nevím, 4 až 8 až 12 lidí z nejrůznějšího prostředí dohromady. Připravte si fotky, buď to pro každého zvlášť, anebo si tam připravte 6, 8 fotek, já vám potom ukážu. To na příkladu. A do stolu, do prostředka dejte flipchart, nebo si napište to na flipchart, nebo si to ukažte jako na prezentaci, dejte jako to, co, to témata, kterým se chcete věnovat. A ty fotky si rozdělte okolo papíru a každý postupně může obrátit fotku a první, co ho napadne, tak tohleto se zapisuje buď to na post-ity, anebo se to píše na ten jeden papír a jsou to prostě zase bláznivý myšlenky, které lidi napadají jako první k těm daným fotkám. A tohleto se píše na post-ity a potom ten, co to má na starosti, tu kreativu, tak ten si potom ty papíry seřadí. Pojďme si to ukázat. Nejdřív mě řekněte nějaký produkt nebo situaci. Pojďme uvést na trh v Čechách nějaký produkt. Co byste chtěli uvést na trh? Jídlo pro kočky. Jídlo pro kočky. Fantazie. Brčka. Tak, jak byste uvedli na trh jídlo pro kočky, kdybyste měli jenom takovouhle jako jednu hostesku a jednu vespu? Co vás první napadne? Kočka na vespě. Super, mohla by mít, přesně mohla by, mě napadá, mohla by mít kočičí oblek, takhle by dělali ty ouška. Velká kočka místo skútru. Kočka místo skútru, super. Kočka by mohla být ten skútr. Že když dáš kočce jídlo, ona běží tak rychle, jako ten, jako ta holka jede na to. No jasně. Jo, nebo takhle, jako takhle, jak je osel za mrkví, tak takhle, jako tu mrkví, ona by takhle. Že ona je tak rychle, jako... Super, no vidíte, a už vás napadají bláznivý věci. A takhle, kdybych vás nechal 10 minut, tak normálně tady jako vypotíte. Jídlo pro kočky. Kdybyste měli k té kampani jenom takovýhleho jednoho provazochodce? Na obou stranách granule. Super, na jednom, nebo na jednom kočka, na druhém granule, ne, jasně, nebo musí si dojít pro tohleto? Maso, zelenina. A máme kampaň, balím to, jdu domů. Vyvážená strava, dál. Žádný nápad není blbý. Každý může. No jasně, no jasně. No super. Takže když už teda jako přejde tohle z toho, tak jako už jako ty granule musí mít váhu. Super. Já to fakt můžu tady zabalit. No, super. Co kdybyste měli jenom 5 oslíků? Kočičí jízda je blbá docela, ne? Prosím? Kočičí jízda je blbá docela. Kočičí, místo toho 5 kočiček takhle uvázaných. Aj, klidně, tady se fakt říkají úplně všechny nápady. Proč ne?
Jasně. Dokážu si to představit. Já vlastně všechno. Co kdybyste měli jenom lasery třeba ve žlutých lázních? Měli byste žlutý lázně, měli byste lasery. Máme kočičí jídlo. Potřebujeme to dát vědět všem v Praze, že máme tohle kočičí jídlo, ale máme jenom na lasery. Kočičí tlapky v těch laserů. Super, super, kočičí tlapky z laserů. To mě baví, to si jdu zapsat. Cokoliv dá? To vypadá jako vousy, kočičí vousy. Super. Ty lasery. Super, super. Vidíte? Boží. Tohle to byla Creative Session, normálně jdu volat ještě večer Viskasu. Další takovej princip, který můžete použít, jo, a těch kartiček můžete mít jako kolik chcete, my máme takových 100 kartiček a na to je nějaký, jako na jednom je letadlo, na jednom je krtek, jo, a tak dále. To jsou úplně jako jakýkoliv kartičky. Vyberte si kartičky, které se vám líbí, které jsou barevné, které se můžou hodit k tomu projektu nebo nemusí, ale vy je můžete použít opakovaně, jako kdybyste řekli, toto není nahraný, kdo řekl kočičí jídlo, my nejsme domluvený, a takže můžete říct úplně cokoliv a můžete mít jakýkoliv fotky, ale ono se to tam spojuje v té hlavě, to je super. Morfologická matice. Řekněte si oblast, ve který hledáte ty nápady, a ta oblast, tak to může být místo nebo produkt, nebo to může být persona, nebo to může být nějaký proces. Najděte co nejvíc variant, můžete potom kombinovat několik míst, několik person a tak dál. A potom kombinujte ty jednotlivé varianty a hledejte na základě kombinací nový nápady. Vy potom můžete jako nabalovat, jako tak to se mi děje tadyhle v Tesku, tak teďka jako co se mi děje v lese, a tohle to ještě se jako dá kombinovat. A zase si dáme několik příkladů. A zase mě řekněte, jak byste... Pojďme nový výrobek. Kondomy. Kondomy. Jsme domluveni. Jak byste odprovovali kondomy na vodě? Bezpečný styk, bezpečná jízda. Super, máme claim. Bezpečná. Prosím? Bezpečná jízda. Přesně, ano, to už tadyhle... Kondomy místo kajaků a nic nepronikne. Super. Super. Prosím? Neproteče. Ano, dál. Takhle na tom mostu jenom. Každému k lodi něco, to je milion věcí. Ještě nějaký, někdo, něco? Na vodě se říká píchej bezpečně. Super. Nemám vizitky pak, kdybyste... Mám do agentury, mám, teďka nabíráme. Jak byste kondomy odprezentovali v letním kini? A to jsou zase random obrázky, napadlo mě letní kino, mohlo tam být... Když byste ho rozdávat ke vstupence rovnou. Na to balonku. Ano, mě to chvíli trvalo, než to tam doběhlo, jasně. Já vůbec nevěděl, že řeknete kondomy, ale zrovna jako do letního kina by se to hodilo velmi. Ještě nějak by se dali odpromovat kondomy? Popcornem. Prosím? Popcornem? Popcornem? Jo, jasně, ke každému popcornu. Jo, super, super. Super. A jak by se dali odprezentovat kondomy v hobby marketech? Místo nákupních sašek. Super. Já řeknu super na cokoliv, to se všechno dá potom zpracovat. Ještě těch povídejte. Dárky každému. Super, no jasně. To se dá ještě jako nabalovat ty kreativy, jo? Protože pak můžeme mít jako, hele, tak tadyhle máme kondomy na vodě, píchej bezpečně, tohle, tadyhle ke každému popcornu a 10 třeba jako, vezme se nový tým a doplňuje se to, to potom ukážu ještě. Ale jakže byste to dělali ještě v tomhle, jak byste promovali? Shut up and take my money. Pardon. Super. A teď jsem vám třeba ukázal zase reálnou kreativu, protože neměli jsme stejný ty obrázky, ale potřebovali jsme dostat Red Bull do hobby marketu, protože jeden rok, nevím, jestli víte, ale jedna z takových bláznivých Red Bulláckých, jeden z takových bláznivých Red Bulláckých eventů, jmenuje se to Red Bull Cary,
je to zase jako z nějakého kopce se jede dolů a vy si musíte své pomocí postavit nějaký alegorický vozítko, tak abyste se vyhnuli všem zatáčkám a dojeli do cíle, asi dali Red Bull. Takže my jsme potřebovali dostat Red Bull do hobby marketu a Red Bull nikdy nepřijde a neřekne, tadyhle máte lednici, a vemte si to a prodávejte si to, ale my jsme to potřebovali spojit s nějakým nápadem. A já jsem vás teďka chtěl jenom dostat voda, kondomy, tohle, aby se to takhle jako rozvášnilo, takže jsem potom použil reálnou fotku hobby marketu. A ono, kdybychom tady byli 10 lidí a seděli tady 2 hodiny, tak tadyhle normálně hulákáte nápady, to vám garantuju. Takže tohle to byl reálný příklad. A persona, jak by kondomy odprezentovala Paris Hilton? Názornou ukázkou. Názornou ukázkou. Kdybych měla děti, tak takhle nevypadá. Jasně. Takhle ta bublina. Mohla být nějaký jako vyšperkovaný, měla by takovou ukázku, prostě různě vyzdobený. Luxus, normálně, já z toho bych udělal galerii a takhle jako by Paris Hilton, se mi to beru, kupuju taky. To jsme dělali sluchátka takhle. Byl Maxim Velčovský, Vládě 518. Že jsme udělali takhle, to super, tyhle se mě hrozně baví, tyhle, že se udělá jako... Další. Jak by odprezentovala Paris Hilton kondomy? Ještě jeden. Možná nějakou vlastní zkušenost, že by je měla ve svý kabelce jako na každou party, pro jistotu. Jo, super, super. Čepičky, super. Čepičky, další díl by byl, že by to začínalo v čepičkách. Ještě jeden, jinak. Super. Co vy na tohle? Harry, jak by to odprezentoval Harry? Kondomy. 3 cesty. Nějaký. Prosím? Zaspíval by písničku, ještě 2. Tyhle fotce stopajc. Jasně. Ještě 1. Jasně. Takže tímhle s tím jsem chtěl ukázat. A zase, a já jsem tadyhle použil, a my máme na B-featru, máme ty persony, tak takhle by se dalo dojít jako Harry Styles. Nemáme Harry Styles, ale máme jako týpka, který je pokérovaný v tomhle tom věku, Angličan, akční, který je jako jedna z těch našich person pro B-feater, takže já kdybych se tam chtěl dostat, tak vám takhle řeknu, aby byste vymýšleli s Harry Stylesem, s Harrym. A tohleto morfologická matice, tak ta šla použít jak na místa, takže si můžete dávat jakýkoliv místa nebo jakýkoliv persony a tak si přemýšlet nad nápadama. A mně se třeba jako ty kondomy a voda a letní kino líbilo tak, že za sebe a zkušenost v agentuře říkám, že já bych k tomu klientovi šel a řekl bych, mám tady jako na vodě a mám tady v letním kině a třeba bych tenhle ten nápad jako došperkoval a tohle už je prodatelný. Hledání nápadů. Vymezte si nějakou oblast, nějaký místo, a řekněte si jako úplně náhodný slovo a to se snažte spojit s tím místem. Většinou opravdu je třeba i jako knížka, kterou otevřete na jakýkoliv straně a píchnete tam prst a tam je nějaký slovo. Otočíte a píchnete a snažíte se spojit 2 úplně jako neznámé věci. Propojte náhodný slova s řešenou oblastí a hledejte nový nápady na základě tohohle z toho. Tadyhle nebudeme hrát hru, ale třeba podobně takhle mohla vzniknout kampaň, když se totiž na Artificial Intelligence napíše jméno Ketchup, tak vyběhne takovejhle ketchup, což znamená, že společnost Heinz v podstatě vlastní doménu na slovo ketchup, což je úžasný, takže oni to použili ve celosvětové kampani, že zadali do toho engineu na AI slovo ketchup a vylezlo 50 různých ketchupů a oni to potom použili
jako hlavní vizuál ke komunikační kampani. A tadyhle to třeba mohlo vypadat, jak využít out of home formáty, na který nikdo nekouká, ale zároveň být vtipný. A tadyhle to mohlo být třeba tak jako pojďme podprezentovat náš nový Jeep, pojďme ukázat, že vyjede úplně všechno a že pro něj není problém zaparkovat úplně všude, třeba. Tady jsem vám chtěl ukázat jenom jako ukázky fajn kampaní, které opravdu vznikly. A brainwriting. Zase si zahrajeme. A připravte si papíry, ty máte, dejte si je na takhle a udělejte takový jako dvě svislý čáry. Úplně jednoduše, rozdělte papír na 3/3. Takže si ho můžete jako poskládat a to. Takže, anebo si tam udělat takhle 2 linky. A na flipchart se může napsat nějaký téma a vy... Tak. A teďka jenom vám to vysvětlím a pak si to už vás nechám a s radostí, jak vidím, tak si to zahrajete. Každý účastník napíše 3 nápady pod sebe na ten papír. 3 nápady. Já řeknu téma a vy napíšete 3 první nápady, které vás napadnou. A ten papír se v jeden moment, když já řeknu, předaj sousedovi směrem doprava. A ten člověk, ten soused, který si to přečte, ty 3 nápady, tak naváže na to, co psal ten soused před ním. Jo, takže já vám řeknu téma, vy napíšete 3 první věci, které vás napadnou a předáte dál. Ten si to vezme, přečte si to a za ten časový úsek na 1-2 minuty, tak musí doplnit ten nápad a předá to dál. Jak byste zviditelnili VŠM veřejnosti? A budete mít 1 minutu, 1 minutu a 1 minutu. Takže napište první 3 věci, které vás napadnou, co by mohla být reklama na VŠM, jak by se dalo zpropagovat VŠM veřejnosti. A fakt vám dám 1 minutu. Vy mi odchází? Vy máte hodinu jenom. Cože? Předejte dál. Jestli máte jeden nápad, tak to nevadí. Navázat na ten první nápad. Fakt jo, super. A do konce workshopu je zhruba 10 minut. Navaž na ten nápad. Jo. A v tuhle tu chvíli předejte ten papír dál a dostanete novej, kde už jsou 2. A vy se pokuste rozvést ten papír, který jste dostali. Tak a já to tady přeruším a nebudeme si muset vůbec nic číst, akorát jsem vám chtěl ukázat, že tohle je další cesta, jak se dopracovat k nápadům, protože vy musíte něco napsat za minutu, vy musíte potom na to navázat a zase navázat a máte vždycky jako jenom na to minutu, ano? Kdybyste nic nevymysleli, tak může někdo přečíst, co tam má? Já jsem tady viděl podcasty. Že teda televize, pak reklama s QR kódem odkazující na web,
A to třetí, když načteš ten QR kód a přihlásíš se přes něj, tak dostaneš slevu na školní. Jo, takže jdete ze široka takový trichtýř. A jdete ze široka, jakože OK, televizní reklama. To dostanete a tam už by mělo být, jako co by v té reklamě třeba mělo být, protože už jste svázaný jenom tím, že to je televize. Není to rádio, není to podcast, není to nic jiného. Takže v té televizi napíšete 30-sekundový spot, který říká tohle. A ten třetí, který to dostane, tak ten už je svázaný, že to je jenom televize, že to je jenom na 30 sekund a už jenom jako doplní. Takže z toho vznikají, že ze široka se jde ke konkrétnějším nápadům. Může se to udělat jako pět. Tady je docela dost lidí, ale když sedíte takhle v kruhu, já nevím, 5 až 10 lidí, tak vznikají skvělý nápady. A další metoda je zpochybňování statusu. Určitě si hlavní benefit a ten zpochybněte. Co kdyby plechovka Coca-Coly nebyla červená? Nebo co kdybych já udělal tuhle Nike mikinu, aniž bych na ní neměl logo Swoosh Nike? A nebo jak by šla udělat reklama na zubní pastu, ale já nesmím použít záběr zubů. A tak dál, zpochybňujete hlavní benefit. A já tady mám dvě ukázky a jedna úžasná marketingová agentura dostala budget na odpromování nového developerského projektu. Je to v Buenos Aires. A oni dostali zakázku a tam se řeklo, zpromujte nám tenhle ten nový developerský projekt a máte tadyhle peníze na 10 let. A oni si řekli, my nepoužijeme ani peso na jakýkoliv marketingový formát a místo toho všechny ty peníze dali a postavili tuhletu lávku, což je ještě úplně nejlepší marketingové přemýšlení, protože to zadání bylo, dostaňte nám lidi do tohohle z toho rezidenčního projektu, ale oni kdyby udělali, kolik chtějí banerů, který by visely v metru anebo v tramvaji, tak tam nedostanou tolik lidí, jako když spojí dva břehy a tadyhle centrum Buenos Aires a tadyhle ten nový rezidenční projekt. A další, který naprosto miluju, John Cage, jeden úžasný skladatel, tak ten napsal skladbu pro celý symfonický orchestr. Ta skladba se jmenuje 4:33 a ten celý symfonický orchestr neudělá za 4 minuty a 33 sekund ani jeden tón. Takže on si vzal ten benefit hudby a on řekl, co kdyby v tomhle tom songu nezazněl ani jeden tón hudební, což je za mě jako nejvíc. A pár rad na závěr. Jak už bylo řečený, obklopujte se věmama, choďte do galerie, choďte do kina, choďte do divadla, čtěte, choďte do lesa, do botanické zahrady, do hospody na vesnici, pište, čtěte, dělejte jógu. Jeden můj kamarád říká, přečtěte 300 knih a pak jděte na kreativu, sledujte reklamy a pijte vodu. Strašně důležitý je pít vodu, protože jsme tvořený z vody. A unavený člověk ještě předtím, když si dá cigáro, tak nikdy nic moc nevymyslí. Voda strašně pomáhá. Dobře jeste, dobře spějte, dobře se hejbejte a skvěle odpočívejte a všechno to půjde. A znovu opakuju, zažívejte ty věci. Je super, když se obklopujete věmama. Jeden chlápek jménem Eric Blair se narodil do bohaté rodiny, ale chtěl zkusit si žít na okraji společnosti a krát a nechal se i zavřít. Ale tím získal zkušenosti z toho prostředí, kde chtěl a díky tomu ho krásně znal. Akorát, že se potom za něj styděla ta rodina, ale potom, co si předělal jméno, tak jako George Orwell si už mohl dělat a psát úplně, co chtěl. A novinář napsal v roce 1964, že se zrodila hvězda Beatles v podstatě přes noc, ale v tu dobu Beatles měli odehraných 1200 koncertů ve zaflusaných špeluňkách v Hamburku. Takže tím chci říct, že kreativcem se nestanete nikdy přes noc, ale zkoušejte si vymýšlet nápady, spojovat
nejrůznější spojení, který si říkáte, že je nesmyslný, nebo který by vás ani předtím nenapadlo, a trénujte, a pak se ta kreativa podá. A úplně poslední slide. Nevzdávejte to, tohle je jeden ze spoluzakladatelů Nike, jmenuje se Bill Bowerman. A ten vymyslel takovou tu vaflovou podrážku. A než ji vymyslel, tak se u té vaflovačky málem udusil několikrát. Oni už ho tahali takhle z takový nějaký jako garáže a říkali, jako byle, už jako, ale po asi 1050. tak vymyslel tuhletu podrážku, která má tyhle ty vaflový špuntíky a po ní se krásně chodí a polovina lidí, nějaký lidi na světě, po ní chodí. Takže děkuju moc krát za pozornost. Kdybyste cokoliv chtěli, na cokoliv se mě chtěli zeptat, tak máte možnost. A tady je QR kód na můj LinkedIn. Kdokoliv by si chtěl mě propojit a třeba se mnou něco konzultovat, něco kreativního, něco biznisového, jsem vám otevřený. Takže děkuju moc krát. Část vás propustím a kdo chcete, tak se mě můžete na cokoliv zeptat. Děkuju moc.